Moravskoslezští krajští radní na své schůzi konané 16. dubna schválili nový, úspornější systém fungování nemocničních zařízení zřizovaných krajským úřadem. Pracovně se mu říká personální unie a cílem je zamezit dalšímu propadu příjmů a růstu nákladů nemocnic. V praxi to znamená, že napříště povedou 6 krajských nemocnic pouze 3 ředitelé, každý 2. Kraj tím rozšiřuje model, který se už v jednom případě osvědčil. Spolupráce mezi nemocnicemi v podobě jedné hlavy jednoho vedení se ukázala na příkladu Opavy a Krnova jako efektivní. Tyto dvě nemocnice mají už 2 roky jediného manažera. Při společném vedení dvou nemocnic se dají snižovat náklady. Ty náklady se dají snižovat jak faktické v osobách některých propojených činností u osob, kdy třeba právník dělá pro obě dvě organizace, metrolog pro obě dvě organizace, interní auditor a podobně. Péče a její rozsah zůstane zachována v každé nemocnice, tak je doposud, ale cílem je sjednotit nákupy v jednotlivých zdravotnických zařízeních a vytvořit větší tlak při jednání s pojišťovnami. Ty objemy jsou dvounásobné a firmy nebo dodavatele zdravotní techniky nám jdou na úplně jiné ceny. Ten větší celek je schopen lépe na tom trhu reagovat na současnou vyhlášku úhradovou, je současně schopen lépe reagovat, řekněme, na záležitosti týkající se přesčasu, ale především je to specializace jednotlivých zdravotnických zařízení, která si nebudou konkurovat. Od poloviny dubna tedy ve smyslu opavsko-krnovského modelu povede nemocnice ve Frýdku Místku a v Třinci Tomáš Stejskal a nemocnice v Havířově a v Karviné Ráji Petr Kovařík. V ulicích Plzně můžete nyní potkat nový hybridní autobus Škoda H12. Jeho výhodou je šetrnost k životnímu prostředí. Využívá totiž ekologický bateriový pohon. Elektrobus má řadu předností. Do vzduchu nevypouští žádné splodiny ani není hlučný. Autobus má 2 zásobníky energie, superkapacitory umístěné na střeše vozu a trakční baterii umístěnou na podvozku vozu. Při výkonových špičkách při rozjezdu je vůz schopen čerpat z těchto zásobníků energie a tím dosahuje úspory oproti 12-metrovým dieselovým autobusům zhruba 20 až 25% porovnání s spotřeby nafty. Porovnání s autobusem. Hybridní autobus je nejvhodnější do center větších měst. Obsaditelnost je ale menší zhruba na 70% kapacity běžného autobusu. Čistě na trakční baterii deklarujeme, že při 100% nabití dokážeme jezdit zhruba 10 km ve standardním městském provozu s cestujícími. Na diesel je to stejně jako autobus, protože vozidlo má 260-litrovou nádrž, čili tam není rozdíl mezi autobusem a mezi hybridním autobusem. Zatím s tímhle vozem jezdíme pár dnů, takže jsme velmi žádostiví, nakolik se ty deklarované parametry vozidla potkají s těmi skutečně získanými z provozu a jednáme se Škodovkou o možnosti, jak dál ten vůz využít. To znamená, dojde-li ke splnění těch předpokladů, zda vůz pořídit do majetku dopravních podniků nebo ho eventuálně pronajmout a provozovat potom v reálném provozu jako součást naší vlastní flotily. Uvidíme, k jakým závěrům se dobereme. Vývoj nového 12-metrového nízkopodlažního vozidla začal ve Škodě Electric již v roce 2009 ve spolupráci s Elektrotechnickou fakultou Západočeské univerzity v Plzni. I vy ho nyní můžete v plzeňském provozu testovat. Rovných 250 tisíc korun hodlá město Sokolov přispět zdravotnické záchranné službě Karlovarského kraje, a to na pořízení nového sanitního vozu. Výši příspěvku už odsouhlasilo zastupitelstvo města. Finanční prostředky získalo z poplatků za provoz herních automatů. 250 tisíc korun půjde z prostředků, které jsme vytěžili z hazardu, čili jsou připraveni na sociální věci a my si myslíme, že sanitka nebo nákup této sanitky patří do této sféry. Automobilový park záchranné služby v tomto je trošku nevyhovující, ty auta jsou tam staré, mají velkou spotřebu a nejsou úplně spolehlivé už, takže my si myslíme, že tady tím bychom je mohli pomoct, protože hlavně to auto bude stát tady na záchranné službě v Sokolově, bude v podstatě teda používáno jenom pro okres Sokolov a pro obyvatele města. Vybavení vozu bude standardní jako v jiných sanitkách a sloužit bude pro dopravu lékaře s řidičem. Celkové náklady na zakoupení vozidla české výroby by měly být 890 tisíc korun. Ten princip toho vozidla bude takový, že v tom vozidle bude sedět řidič, záchranář a lékař, který když dojede prostě na nějaké místo, kde ho bude potřeba, tak tam může zajistit základní životní funkce a v případě pak za ním pojede sanita a v případě, že bude potřeba doktora jinde, tak doktor samozřejmě se může sebrat a tímto vozem odjede dál, kde může zase dál řešit tyto problémy.
Výhodou nového vozu budou hlavně jeho rozšířené možnosti dojezdu. Doposud některá místa sanitky nemohly vyjet, nyní by se s podobným problémem záchranáři setkávat neměli. Po sedmé se do Valesko-Mezříčské integrované školy sjeli mladí řezníci a uzenáři z České i Slovenské republiky, aby změřili své síly v dovednostní soutěži. Máme za sebou už 7 úspěšných ročníků a pokud já můžu zespomínat, tak to rozhodně vznikalo na podporu tohoto oboru, který je jedinečný jak pro školu, tak si myslím dneska už i v republice nebo v rámci celé České republiky. Takže ta myšlenka byla pro podporu oboru řezník uzenář. Dvoučlenná družstva měla za úkol první den soutěže vyrobit a následně prezentovat masné výrobky, zabíjačkovou polévku, tlačenku a játrovku s přihlédnutím ke krajovým zvyklostem. Proto se účastníci museli na soutěž připravit. Jak jsem se připravoval na soutěž? Je to určitě, je tam nějaký to napětí, že buď to nezvládnete, nebo že to zvládnete dobře, ale jenom záleží na vás, jak to vezmete. Připravovali jsme se párkrát, jsme dělali výrobky, jsme se zkoušeli a to jsme dělali včera na hotovo. Odborná porota hodnotila vzhled, konzistenci a chuť připravených masných výrobků, ale také kvalitu opracování masa a třídění ořezu. Já aspoň vidím tu snahu tady něco nového ukázat a pohrát si s tím výrobkem. Ono totiž to není tak jednoduché na výstavu udělat jako kvalitní výrobek. V celkovém hodnocení se na prvním místě umístilo družstvo z integrované střední školy Valašské Meziříčí ve složení Lucie Krejčí a Jaroslav Koteš. Pěvecká vystoupení, taneční kreace nebo divadelní scénky a to vše za potlesku plného sálu. Taková byla atmosféra na dalším z regionálních kol nejmilejšího koncertu, který se uskutečnil v Rumburku. Byla to přehlídka toho nejlepšího, co připravili děti z dětských domovů z Ústeckého a Libereckého kraje. A bylo se na co dívat. Hlavním cílem dnešní akce je nějakým způsobem zabavit děti z dětských domovů. Furt je lepší, než aby dělali nějaké patologické věci, když se věnují tanci, zpívání a tak dále. Takže se připravovali měsíce na tuto akci a já jsem přesvědčen o tom, že se to vydaří, že to bude fajn. Princip této akce, která se letos pořádala už 22. rokem, je jednoduchý. Jde o soutěžní klání v regionálních kolech. Ti nejlepší pak postoupí do celorepublikového finále. Je to věc, kdy ty děti mohou projevit svou kreativitu, kdy vlastně v průběhu předcházejícího roku nacvičují jednotlivá vystoupení a potom se pokouší o to postoupit do takzvaného celostátního kola. Během celodenního programu se představily zájmové umělecké aktivity dětí v různých kategoriích. Porota vybírala zhruba z 50 vystoupení. Soutěžilo se přitom ve zpěvu, v tanci, v muzikálu a v literárně dramatickém oboru. Je to dobrá věc ve smyslu, že ty děti to posunuje dál, aby se chtěli víc snažit a aby nechtěli pořád jenom prohrávat. Jednotlivé výkony byly pod drobnohledem odborné poroty. Ti, kteří byli vybráni pro postup do slavnostního finále, se představí na konci května na Karlštejně. Mídla, mídla, mídla a zase mídla. Paní Marta Slováčková z Bratřejova chrámečného nedaleko Vizovic má věru vele zajímavou sběratelskou vášeň. V jejím domě to voní všude, kam se podíváte. Možná lépe řečeno, kde si přičichnete. Sbírka moja vznikla, když jsem byla ještě svobodná. Měla jsem krabici od bot mídlel, byla jsem strašně ráda, kolik jich mám. Pak jsem se vdala a bylo to věno vlastně, které jsme potom vymydlili. A je to tak 15 let zpátky, jsem měla úraz a jak jsem začala chodit na rehabilitaci, tak jsem si udělala první radost, koupila jsem si mídlo ve Vizovicích v drogerii, stálo 45 korun a tím to začalo. Voňavé exponáty jsou doslova z celého světa a exotiky ve sbírce stále přibývá. Z Číny, z Japonska, z Nepálu tam mám zajímavé mídlo, které kdyby někdo uměl, tak je u toho i taková brožura prostě přeložit a říct možná z čeho to mídlo je, protože podle vůně jsem nepřišla vůbec na to, z čeho by to mídlo bylo. Mídel je už tedy hodně přes 2000. Ve Voňavém království nežije samozřejmě paní Marta sama.
Tak to je víceméně její věc, že jo, její sbírka, jako on tam má spoustu létání, skládání, převážení, přepočítávání, uklízení. O počtech, které by choti sběratelce přál, kde by tedy mohla být její konečná, mluví manžel docela jasně. 5000 přeju, 5000 mydel. Ale paní sběratelka v tom na rozdíl od něj úplně jasno nemá. Nekonečno, pro mě zatím nekonečno, pro mě ta číslovka neexistuje, protože já to dostávám, ty mydla mi vozí lidé, já si je kupuju. Kamarádka mi řekla vlastně aspoň něco užitečného po tobě zbyde. Pro regionální televizi CZ Jan Čada. Unikátní veslařský simulátor mají nově ve Štětí. Na rozdíl od elektronických trenažérů, tento je přímo spojený s vodou. Ve speciálně vytvořeném bazénu mohou trénovat závodní veslaři i posádka stále populárnějších dračích lodí. Máme loděnici bazén, ve kterém je nakombinovaná dračí loď, na který právě tady někteří trénují. A pak je tady i veslařská loď. Tahle kombinace je naprosto unikátní, i ten bazén svojí konstrukcí, tak jak vypadá, tak nejbližší zrovnatelné bazény jsou pouze v Praze, na Labi to nikdo nemá. Myšlenka vybudovat veslařský bazén se ve Štětí zrodila už v 90. letech, dotažena dokonce byla však až letos. Simulátor budou využívat závodníci z místního veslařského klubu, ale přihlásit se ke speciálnímu tréninku může i široká veřejnost. Je to výborná věc, velikánská výhoda, je, že se dá trénovat v podstatě celou zimu, když není sezóna. V naprosto reálných podmínkách, lidi sedí ve správný vejšce nad vodou, mají v ruce reální pádla nebo vesla, pomáhá to pilovat techniku, je to výborná věc. No je to výborný, jsem zadejchaný a je to perfektní, akorát, že jsem stál furt na místě. Makal jsem hrozně, ale furt jsem stál na místě, furt jsem se nehnul. Strakonické basketbalistky letos skončily na 10. místě nejvyšší domácí soutěže. Z výsledkového hlediska jde sice o zklamání, na druhé straně však uplynulá sezóna klubu přinesla mnoho cenných zkušeností. Začátek ligového ročníku se jihočeskému týmu vůbec nepovedl. Pod vedením amerického kouče Richarda Liena z úvodních 9 utkání Strakonice vyhrály pouze jediné a sen o případném návratu na medailové příčky se začal rozplývat. Pak Liena nahradil zkušený domácí kouč Ivan Beneš, který sice viditelně vylepšil herní projev družstva, ale po základní části se strakonický celek musel spokojit jen s účastí v nejslabší skupině A3. Tam Strakonice až na domácí zápas s Karlovými Vary ukázali, že jejich kádr měl určitě navíc, než je boj o záchranu. Z té celé sezóny myslím, že nemůžu být zklamaný, protože tady holky a vedení odvedlo dobrý kus práce. Bylo to vidět, že jsme se dali dohromady a hráli jsme pěkný basket. Nepodařilo se nám už dohnat tu ztrátu, takže jsme zůstali v A3 a tam se předvádějí bezvaný výkony. Působení trenéra Ivana Beneše si pochvaluje i jedna z nejzkušenějších hráček jeho českého celku Kateřina Křížová, která také letos patřila k nejplatnějším a nejvytíženějším členkám kádru. Přineslo nám to sebevědomí, přineslo nám to novej elán. Je to trenér, který chce vyhrávat, samozřejmě tak to by měl každý. A kus toho profesionálu, co je v něm, tak se nám tady snaží předávat a myslím si, že jako tým, jako Strakonice, jsme byli na dobré cestě. Navzdory nepovedenému angažmá nevidí strakonický manažer Eduard Geisler působení trenéra Liena jako vysloveně nepřínosné. Připomíná, že americký kouč přivedl na jih Čech ze zámoří dvě velmi dobré hráčky a právě prostřednictvím Liena mají Strakonice i do budoucna otevřenou cestu k výběru posil z univerzitních celků USA. Nechci bagatelizovat samozřejmě umístění, ale jestli jsme skončili na 6. nebo 10. místě, to už nám tolik zase neřeší do toho budoucna, si myslím, než to, že jsme tu zkušenost mohli prožít, absolvovali jsme ji a je na nás, jak to využijeme do budoucnosti. Nejnovější zprávou ze strakonického klubu je informace o podepsání smlouvy s trenérem Benešem na další 3 roky. Pokud jde o samotný kádr, jistotu dalšího působení na jihu Čech mělo po utkání s Karlovými Vary jen minimum hráček. Já vím o 2 zatím. Všechno je otázka jednání, s čím přijde klub, jak se domluvíme, nedomluvíme. Mně se ve Strakonicích líbí, vím, že tady zůstává trenér, což je prostě pozitivum určitě v tom rozhodování, ale jak říkám, všechno je otázka jednání.
Trenér Beneš by chtěl kostru strakonického družstva pro další sezónu sestavit ještě před prázdninami, aby věděl, s kým může počítat. Každopádně do budoucna pohlíží s optimismem. Rád bych ten kádr udržel, respektive posílil ještě o některé hráčky. A pak věřím, že když se to povede a povede se dobře se připravit, takže bychom mohli hrát tam, kde si myslím, že bychom všichni hrát chtěli, to znamená hrát někde o medaile nahoře.